No tak napíšem Tomáši, no. A padám. No hele, tak jako, jak je? Já si pamatuju, když jsem měla chřipku, to bylo strašný. No to já taky, takový horečky jsem měla, tyjo. Úplně strašný. A furt jsem chodila k doktoru, jo, tyjo, to bylo hrozný, když jsem musela slíkat a on mě měřil. Nezapneme si televizi. Na to tak když se nechce. Nevíš, ovladač je pryč. No jo, Honzoj napíšem, ten je takový sladký. Úplně, tyjo. Já si ten toast. Vy se máte, když mě se to nechce dělat. No tak já si dám to jídlo. Jo, už to mám, je. Vy to máte lepší, nějaká mražená. Se nemáte. Já mám lepší. No jo, nějakou mraženinu. Počkej, musíš... Čau. No hele holky, nevyrazíme si někam. No možná. Ale jako tak... A jako nevím, doma. No to si děláš jo, to se povedlo. Ty jsi práce. Hele, já jdu zavolat tomu taxiku, nebo tady sama a ten můj prd se poved, že jo, holky. No, a nikomu to neříkejte, fakt tu jako. bednu a pojedeme. Fakt. Mohla jste někdo vypnout tu bednu? Ne, vypni si ji sama. Pustila si to tady. No, halo. Grace. Já bych chtěla taxíka, aby nás odvez ode mě domů, což je Podivín 20, aby nás dovedl do centra. Jestli by to šlo. Jo, to bude dobrý. Jo, děkuju, tak víš, tak asi tak za 5 minut. Tak jdeme dovnitř, holky. Ježíš, ono už to zase jede, no tak pojďte, ne, ten taxíka. Ježíš, chlap, jo. Pane bože, no to je sranda teda. To si děláte srandu. Když jsi říkala, že nechcem chlapa, ne? Dělej Moni, tak ale nechci. A stejně jste nakvartírovaný ústo u kraje, jak tam mám vlízt, nevíš? Nevíš, jak tam mám vlízt, no. Hurá, no, paráda. No, konečně. No stejně jste si mohli vzít jiný taxík. Ten je strašný. Kdo to má v tom vydržet? Dělejte holky honem ven, já to nějak nepřežiju. No, ale stejně měla by si udělat novou trvalou. No to jo, teda jako. Jako kdo to má s ní vydržet tam? No ježiši pánebože, jsou strašný jadry a fuj, tady to má nějaký divný, smrdí to tady. No tak, líbí se ti tady něco? Mě teda moc ne. No, taky ne, no, tak snad si něco vybereme jako. No pochybuju. Něco jo, no tak lepší jedno, než co máme na sobě jako. No tak se koukni na tyhle šatičky, to je jak noční košile. I noční košily vypadám líp. No já si něco zkusím, holky. No doufám, že budeš vypadat jako stará. Tady to smrdí. A ty pávočiny, no bry už, ať jsem z té kabinky venku, Tak se převlíkni venku, my tě neokoukneme. No jasně, ještě dáme ta holka na mě něco uvidí, tak mě kouká. No dovol. Koukám na to, že to vypadám jak černá vdova, co? Jak spíš jako pana. Promiň. To dík teda. A ho neoblíct, ať už venku. No tak já mám tady to. No, paráda teda. No, kolik? Jako, Ježiš, to si dáte srandu za ty hadry a tolik peněz. No, tak co si myslíte, jako? Tady to je takový divný, bošklivý. A fuj, ta hlína. Teda. A honem do plavek a do vody. Ježíš, to jsou žiletky. No, aha. A za ty prachy. Hezky. Fuj, ta voda je nějaká divná. Ježíš, tady je brouk. Ježíš, rozsvítily lampy. Jsou. No, ono je venku vlastně už to má docela. Dobrý den. Dobrý den.
Přejete si něco? No, něco k jídlu bych chtěla a něco No tady, tak- jestli mi něco připravíte, teda jestli tak Tak nějak hot máte. dog, něco jednoduchého. No hot tak dog. jo, tak hot dog s kečupem a ještě možná bych s nějakou hudbu k tomu, abych to tady Jo, neseděla určitě, jen tak já že vám tady budu zapnu. sama. Mhm. Oni kámošky jsou někde vedle, asi víte. No a ještě když taky Jo, si mi zabalíte nějakou zeleninu sebou, No to by si se hodilo. popsejte sama. Ne, Máme tady košíky. Já No. tady jsem jenom i ty Aha. hot dogy dělám. Jo, aha, I tak když to bych nic. je nemusela dělat. Mhm. To si tam vemte Jo, košíka. tak to bylo, tak já si Jo. pak nakoupím, tak děkuju. Jo. Mňam, fuj. Fuj, to je hnusný. Dobrý den, já bych chtěla už jít domů, protože už nám je zima, no tak do Podivínova. No, tak za chvilku. Docela dobrý, no. Teda vypadám v tom docela divně, no ale lepší než předtím. Ach jo, jsem zelená, to je strašný. Proč nemůže být někdo jiný, když se nejraž neviděla? Taky. Co se dá dělat? Jo. No jo, pěkný. No stejně nechápu, jak ty dvě můžou být spolu na pokoji, co také každá jiná, úplně blbý. Úplně divný. No, A já je to tam chápu Monika, na druhou tyjo, to je stranu. kravka, já druhou nechápu, stranu proč to s tím chápu. bydlíme. Slyšela jsi ty krávy, co ráno dělali u No oběda? jo, ty se hledali, Jako- prosím mě, taky krav. Co to jedli? Ale nikomu to neříkej, ale já jsem slyšela, že Káťa, že bývala dřív prostitutka, ale Fakt? jako, To si děláš nikomu srandu. neříkej, to je tajný. Víš, že normálně ty snad ráno nespláchnou, co to jedí za polystyren. No viď jo, ty taky Ježíš. úplně No modelky podívej, si normálně, myslej o musela sobě jsem si hrozně. koupit novou knížku, protože mi někdo ukradl, to je strašný, ale tohle je lepší. No, Jinak viď ti jo. sežerou, určitě to byli oni. No to tak co bys o nich čekala. Jsou stejně to je blbý, nuda. viď? Viď Já jo, ti ty povím. krávky. No, Já nechápu, proč se nám bydlíme se od... jsou to stejně krávy. No viď jo, já nechápu, proč se nám bydlíme Hele, se koukni, číst. jsem jí ukradla knížku. Jo, to je mazet. No, určitě jí hledala. Viď jo. Já ji taky nesnáším. No. Takovou Hele, novou si knížku. představ, jo. Koukej tuhle knížku, co mám. Já ty máš taky, ale vody máš... No, tebe To je nebaví. trošku jiná, ne? Vyrobilo Studio Life Sims, dabovali Elča a Kamča pro Brock Life Sims, televize Siming 2008 AS.